Vítejte zpět na profilu Historie napříč věky, kde si dnes řekneme, co se stalo 1. září. Roku 1310 se Jan Lucemburský oženil s Eliškou Přemyslovnou. O 17 let později, den před svou korunovací, udělil Karel IV. Pražským arcibiskupům privilegium korunovat české krále. Roku 1939 nacistické Německo přepadlo Polsko a rozpoutalo tak druhou světovou válku, která se stala nejničivějším konfliktem lidské historie. V roce 1985 objevil americký oceánograf Robert D. Ballard vrak Titaniku. 1. září si zároveň připomínáme nešťastné úmrtí českého spisovatele, básníka a dramatika Jiřího Ortena v roce 1941. Také jsem se 1. září roku 1964 narodil já, 13. předseda vlády České republiky Petr Fiala. Ke svátku přejeme 1. září Samuelovi Lindě a Edgarovi. Všem studentům zároveň přeji hodně studijních úspěchů v novém školním roce.